Takže čau lidi, dneska tady máme další video a dneska si zahrajeme Hello Neighbor. Úplně od začátku, takže nová hra. A můžeme jít na to. Dějství 1. Já si pamatuju, že to začínalo jinak, ale... Bo takhle? Řekněte mi to, jak to začínalo. Ježišmar, to je ta jednička. Já se musím dostat do toho sklepa. Pamatujete si to vůbec? Ne, dějství 3 vlastně začínalo jinak. A nevím, jakým způsobem to udělám, protože existují 2 způsoby. Na mě nejse nejde hejbat. Já tam budu chtít asi dostat s tímhle oknem, jak tam je. Dobrý, jsme ve hře, jo? Pěkně dlouho jsem to nehrál, ale podíváme se nejdřív. Ježiš. Rádio. Nepotřebujeme staženou hudbu. Vyskáču nahoru, hezky. A já vlastně sebou něco potřebuji, nějaký věci. Tak třeba odpadky. Rozbijeme socerový okno. Tak jdeme rozbít sousedově okno. Bude úplně nadšenej, že mu budeme tady rozbíjet okno. Tak tady to takhle postavíme. Jak ty to vyhazujou? Takhle. Ježišmarja, já už na to zapomínám. Já už si nepamatuju, jak se to hraje ani. Ne. Tak si děláte srandu. Řekni mi, že neumím. A on za mnou nevyleze, že jo? Ne. Myslím, že oni tam přidali nějaký vystavač. Ty mě to tahá. Podle mě vytáhne vystavač. Jo, jsem tady. A teď jenom tam. Jak? To nás nenajde, ne? Doufám. Ne. Jak se otevírá zámek? Já už vím. Jsem se nemohl dostat. Klíčky od auta. Klíčky od auta.
Co dělá tohle? Já se bojím. Nebo to uděláme tímto způsobem, že odsaď musíme skočit tam na to. Což bude těžký, protože nám tady překáží toto. Já to radši vezmu takhle tudy. Ne, a jak ty se to teda jako to musí dohrát? Jak? Jak se to dohrát musí? Hele, ale jako cestu už tam máme udělanou, jo, takže jako... Máme magnet, sice nevím k čemu, ale máme magnet. K čemu je nám magnet? Ticho. Охей, дорогие, bardzo жалапывать на мой накал, личисец. Сегодня растует аридичная, заблоблачная дося погр... Охей. Takže, OK. A jako kdybychom se schovali třeba sem, tak se nás všimne. Třeba se ostatku, že bys mi odpověděl. Nebo jestli za barákem něco nevím. Tady je vlastně ten klíč, ale kde ho máme získat? Tam a ten magnet byl k tomu potřebný. Počkej, já vyházím všechny věci, které mám. Teď mi nebudeš potřebný, tak. Vyskočím. Tak. No. Se nedá si. To odpálilo. Ale kde je magnet? Tady. Já jsem se kámo vlekl, že už to budu muset dělat znova. Musím dolů skočit zas. A vyskákat na krabice, tohle si vezmu, tak. A můžu. Já jsem to hodil tam, že jo? Myslím si, kámo, že mi to ostatí. Já chci, abych šel za barák. A jak to mám udělat? Jak to mám udělat? To je úplně jednoduchý. Ty vole, on tam měl vždycky klíč, já si to pamatuju. K té místnosti, on tam měl klíčky. Sakra. To je ten těžší způsob, já nevím, proč jsem tam házel toto.
Hej, a kamo, jak já mám vědět, kde je? Já ho tady slyším. Vybrat dějství. Můžu vybrat jiný dějství? Počkej. Můžu? No, ale necháme tohle jako. Je to nejlehčí. To nepůjde, tomu nevěřím. Ne, já na to kašlu. Vybrat dějství. 2 nechci, chci 3. Hej, a schválně to budu mít rozehrát. Ne, nebudu. Jabko. Já musím počkat, až nám přijde dopis. Hej, zapnem to. Až tady my bydlíme? Nezměnil, ne, tady toto. Ty už zaklapa. Ovladač. Letel kapkada. Už. Hodí dopis. Je. A tady budeme muset dělat minihry. Já se budu muset pak kouknout na náklad, jako. Až budu dělat další video. Kámo. Já se vážně budu muset kouknout na návod pak. Oh my god, kde? Teď já můžu jakoby zapustit tam tu. Můžu. Takže asi nás to vyhodili z našeho baráku, tak musíme jít tam. Tak. Zvoní telefon. A on se vyspí. To ne. Žádný telefon mě nezajímá. Já vážně musím jít k tomu telefonu. Tak a soused nám bude stavit barák, do kterého se my budeme vloupat.
První bych se nechal umřít, protože jako nehodlám tam chodit v noci. Hej, můžu to udělat odsaď, ale mělo by to jít jako. Já tam vyskočím. Ale je to tak nemožný, že... Nejde, musím krabicu. Jedna stačí, si myslím. Když tak si vezmu další. Ne, jedna stačí. Asi dvě. Otevřeli jsme bránu. Kam se bojím? Bo jako já nevím, čeho se na tom bojím, když je to jenom jako soused, jo, ale... Jdu rychle do výtahu. Já vím, jak se kam dostat. Tak já kam, kudy... Au. Aspoň máme ráno. A jestli se vám tady to video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr a zatím.